rozhodne ku dveří. Nechápu, že tu vůbec otevřít. Říkáš, že mi je uzunání, ve dveřích listové se uklání. Podal mi dopis, jehož obsah zjel, aby se nad sebou už zamyslel. Takhle říct se není normální, byla to stíž dostané kování. Nemůžu říct, že mi to nevadí, ty cizí oči nade mnou žebdí. Někdo mě lídá a já nepím sám, všetky se vlastně doma zamykám. Tak se ptám, proč právě já, to mě vážně dojímá. Za váš zájem díky vám, díky vám. Všel mi dopis, podivný dopis, byl to ten z dopisů z těch, co jim chybí popis. Podivný dopis, co nemá popis, napsalo přítel a já můžu se měl dočíst. Můžu se dočíst to, co se nemá a co se má. Dopis. Byl to ten z dopisů z těch, co jim chybí popis. Podivný dopis, co nemá podpis. Napsalo přítel a já můžu se v něm dočíst. Můžu se dočíst to, co se nemá. Co se nemá, a co se má, a co se má.
jsem já? A kdo jsem já? To, co se nemá. To, co se nemá. A co se má? A co se má?